poprosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, vstáváme, cvičíme, kožíšky větráme. A proč, prosím tě? No, protože jedině dobře vyvětraný kožich tě v zimě zahřeje. I když mám pocit, Bobku, že zrovna teď nám bude pekelně horko. Bobku, jde do tuhýho. Ty havrani, buď chtějí náš klobouk, nebo můj kožich. Pojď, radši zmizíme. Tak toho Bůh dá nebude, aby český králík z boje utíkal. Mám nápad. Bobku, už jsi dneska cvičil na housle? Sláva, vidíš? A jsou... No a před námi, Bobe, není to náhodou ten tajem v Karpatech? Myslím, že jo. Tam prej strašej netopíři, upíři, ty popleto. Jo, se troším. Bojí mít do hradu, teda vlastně do lesa. Tak jdem. Hele, a jsme tu v krárně. Haló, je tam kdo? Jsou ale forky. Styď se, Bobe, klidně mi dej packu a jdem. Bobe, šachy. Zahrajem si, táhnu věží na B4. Na nic tu nesahej, Bobku. Bobe. Tiše, nedu, nebo ho vzbudíš. A koho? Prosím tě, no přece tady toho neboštíka. Spí jak zabitej. A nemytej. Bobe, sláva, dívej, ten neboštík je tuhej, jenom trošičku. No to je prima, pane neboštík. Živej jste sympatičtější. Bobku, prchej, je to upír. Cože? Ten pán je upír. Kamaráde, vydrž, spěchám ti na pomoc. Bobe, klid. To kopí je pravý, ale jinak je tu všechno vycpané. Okay. Pomoc! Co je zase tohle? Co by? Závodní chrt převleč buldoka. Zachraň, pane upír. Ale snad vás nevyplašil můj punťák. Turisti. No, tak to já musím do práce. Vítám vás na radě hraběte Drákuly. Děti, nenechal někdo v autě mobil, ne? Tak jdem za tou kulturou. Podařená rodinka. Tento hrad je vznátka. No, ale je tu špatnál. Sakně mi někdo mluví. Hele, Božka, já tě předám Mařce. Luda, přijedeme úplně. Co počta? Už vám došla? Cože? Husa pošla? A mě došla baterka. Sekret a mrpěli. A mě spadnul mobil dostupný tati. Dost, jedeme domů. Kluci, tohle dopadne asi špatně. Mada, pro ptelské rodiny máme zkrácenou siásu bez příplatku. No, tak to víme. No, a nejvíc se těším já. Držte moby. Tady je krásnej rozhled, táto. Ty hory, ty lesy. No a je tu dobrý signál. Můžu já? Je to! Kam se to, prosím tě, držte mě jednou. No to by měl pradědeček Drákula radost. Konec pro pan vystupovat. To byla hrůza. Hele, ale Božce to vychválí.
ať se pálí. Tedy řekne, Impír, jste doslušnek. To Bobku nezakřikni. Radši letíme pryč. Počkejte, o půlnoc tady bude veselo. No, jenže my máme půlnoc už 9 večer. A to je za chvíli. No a tak já si před spaním ještě trochu schrupnu. A nezapomeňte si natáhnout budíka, pane Upír. Ty taky, Bobku. Mě budí Bob, vy, kamaráde. Radši spí, nebo tě přijdu strašit. Dobrou noc, Bobe.